Narodil jsem se v krásném kraji Jesenickém. Táta měl velký ranč jako hospodářství, jako kulák. Měli jsme největší statek. A já jsem prostě chodil na ryby a pytlačil. Jmenuji se Ladislav Kacz, Marcoz, Ikl, jsem nějaký hrabě polský, který mi nic nedává. Potom jsem Baštěncův rod, který mi taky nic nedává. Tak spávám pod mostama, žiju jak to jde, něco dělám v zahradnictví, někde pomůžu lidem, žiju jako člověk a chci vám říct, jestli to půjde jednou do světa, lidé, bděte, napsal člověk, a bdíte, ne, díváte se na to, co je špatné. Lidé pro války jsou chystaní, děti ve smrti hladem a smrti jsou a to je zlé. Prostě musíme bojovat jako lidé, aby jsme žili. Nejde o jména. Ano, jak jsem vám řekl, moje jméno se jmenuji Ladislav Kacz Marcozik, hrabě, který má zámky v Polsku, všecko, nic nepotřebuje, protože dneskajší svět je špinavý.